Zdar se děje tu Korfu se 4. dílem Need for Speed. Díl už nebyl 2 měsíce, tak se asi dejte to trošku oprášíme, ale nemám na to čas. Ale teď budu, protože jsem skončil s Minecraftem, jak už víte. Tak, a jdeme na to. Street King. To je úžasný. Pokračujte kliknutí. Jistě. Pokračovat. Nahrávej. No nemusíš mi to říkat, že nahráváš. Ne, to bylo jako na to načítání. Tam nedají na načítání, on tam dají nahrávat. Tak, toto je 3. pokus, protože předtím mi už 2krát vypadl gamepad. Já se radši tady podívám, jestli tam je. Ano, je, takže to radši. Dobrý, takže závody. A tady dáme na nejlepší čas, protože minulý jsme tam skončili 4. Vůbec nevím proč. Ten poslední díl ani nepamatuju, že to už to je 2 měsíce. 2 měsíce. Jste neměli? A já 2 měsíce nehrál. Je to divný. A what? Co se stalo? Ono je to úplně, se to začalo nějak blbě zrychlit. Tohle. No to si dělám, děláte srandu. Ježiš. Je to snad. Ne. Koudle. Ne, teďka. Zařadit dolů. Ježiš. Jak řadím nahoru? Jo, tady je dolů. Zařadit nahoru. Tohle. Spojku, nevím, ježiš. Obnovit pozici auta. Select. Ježiši Kriste. Zapnout vypnout čipky, já nevím, co je mě zapnout čipky. Jo, pohledat, to je velice důležitý. Tak, hotovo. Ano. Vezmeme se to bude. Jedem! Uhni! Zase jedu. Se těším. Budeme brzdit. Ano, tady je pravá zatáčka. Ne, jdeme do tačky. Tak. Výborně jsme to projeli, když ne tak dobře, jak to šlo, ale šlo to. Nebylo to. Tak. Aha, teď to vždycky zkrátím. Takhle. Jedna 5, jo, tak to nedá. Protože jsem na začátku se musel stát. No a takovou dobu už je to, jo? Já teprve běžím z poslední zadáčky, takže bude hodně. Ale už to bude v pohodě, protože už vím, jak je tato trať, takže už to bude všechno v pohodě. Už to bude náš starý dobrý Scorfu ze 1., 2. a možná něco z 3. dílu, kde jsme si koupili tohle auto. To je jediný, protože vím, že se to jmenuje Máme nové auto. You don't say. To byl můj návodní ten. Ne, když jsem to psal, tak jsem si to neuvěděl. Myslím si, že to bude i zajímavé. Ano. Takže
Máme 44. Máme před sebou poslední a 2 zatáčky. Už jenom jednu. To je ta dlouhá, takže tam jsem si takovým zpomalil, aby nás tam nevyhodilo moc. A jedeš, to už to tam dotlačil, to jde rychle. 1. To už jsme přes. Jsme 3. Špatný. Tady jsme přibrzdili, aby jsme tady dostali větší otáčky, do tady ty zatáčky. Pojď. Tamhle jsou ukazatele, jestli funguje ABS, kontrola trakce a SM, a SM si teď nevybavím. No to tady trošku čukneme na ručku. Tak. A teď už to tady vezmu. A tady stejně musím furt přibrzdit, protože jestli najedu do toho štěrku moc rychle, tak bych to napálil tady do té zdi a to bych vážně nechtěl. Jo, 50, no, to bylo těsný, to bude hodně těsný kolo. Počkej, máme za 1, tady je 5, máme 6, 7, ne, 1, ani to tanga nedá, ježiši, no, 3. místo, no, ale zlepšil jsem se o 1. Už to takhle půjde postupně, ale dávat to hodněkrát už nebudu. To vážně ne. Takže jdeme na další turnaj. Takže opustit závodní den. Ano, vybereme si jiný závodní den, ale vůbec ani nevím, jak dlouho natáčíme. Takže si tipuju, že tam budou tak 2 závody. Přehled, průběh. Ano, toto jsme... Vůbec nevím, jsme to už jeli. Jo, protože to je už to černé. Tak, a zahrajeme si tuhle, dáme tu lepku. Kobalta SS máme na sprinty, a jo, co to? Jsem úplně zapomněl. Ježiš. Jsem mi to velmi špatně. Grip RX8. Tady by měly být ty ve městě, jako by to mělo být, ne? Prosím. Prosím, ať je to tam, prosím. Ježiši, dělej. Jo. Ne. Ty. Zase se otevřeme poslední. Ne. Jsem dával tady ty závody. Uhni s tím šelmí, běžeši ty. Ty s tím taky, no, ty máme ty poškozený. Fakt děti. Uhni. Uhni ty přede mnou, strašně. To bylo čas. Jeď. Hele, tam ten si dává nitro. K čemu? Stejně vás dojedu, tak nevím, co dělat. Pojeď. Tady to jsou. Ježiši, ty s tím dostaneš vzadu, se nemůžu. Ty dostaneš takovou ťavku, že se to chtěl sledem. Ty Corolla, ty jsou to mě, ty se neslepší. Já jsem ti něco myslel, že se předu. Že no to špatně dopadá. Budou ty auto, co dobře. Oh yeah, takhle se jezdí. Musíte být s nima vychcaný. Musíte být vychcaný. Musíte být chytrý. Když zavadají na můžu, prostě to je jenom. To vychcaný. Tak jo. Takže jsme první, teď stačí jenom udržet ještě 1 kolo. Už jenom, já jsem se kouknul na mapu a už jsem vyjížděl, takže to asi, jo, udržím. No, máme 2 vteřiny na auto za námi, takže to bude tím v pohodě. A ještě když jedeme po dobrý stopě. No, to je to první věc, poslední otáčku, to bude úplně OK. Už je 4 vteřiny za námi, takže 5 dokonce, když jsou vůbec, ale vůbec nebál už. Tak jo. Ne, 4 vteřiny, já koukám na cílový čas, a to je špatné. 3 vteřiny. 4 dokonce, no.
No, moc to není jako. Bojím. Můžu to zkazit. Ale ne, já nic neskazím, já to většinou všechno ještě vylepším. Tak jo. A teďka když... Dobrý. Ježiši. Přesně jsem to věděl. Úplně plně jsem to věděl, že udělám chybu. Úplně jsem to... Ne, já prostě nemůžu mluvit a přitom řídit. Já se přitom budu tak vůbec soustředit. Takže... Můžu mluvit, takže budu mluvit. Protože to je úkol. Těchto let's play. Takže... Co jsem to chtěl říct? Jo, Need for Speedy budou... Už to bude tak mezera, budou tak 2-3 dny. Protože Minecraft, pozor, jsem zrušil, jak jste mohli slyšet, že... Počkat. Ježiši. Nedělní povídačky s Korfem, jak jste mohli třeba slyšet. Přitom se moc vidět nedal. Tak, jsem s Minecraftem seknout. Co jsem s ním udělal? Vydržte chvíličku. Zatím něco, já zatím budu takové blaptap, protože tady to potřebuji něco najít. Tak, budu blaptap. S Minecraftem jsem seknu. Tak, to byla taková čuvěn. Takže závody. Máme čas ještě, kolik já nevím teďka, jak dlouho to natáčí. To je špatný, ale. Dáme dragy, dáme grip skupiny a ten drak a čas si necháme na příští. OK, takže si dáme tohle. Chcete... Ano. Ne! Jo, dobrý. Doufám, že to pojede, protože teďka... Doufám. Musí to jet, protože mi zase klepnul joystick. Kdo to tam hackuje? Ne, sranda. To je jasný. Počkej, já se ještě detail na tu ženskou. Ne, musíš se mi to. Já vím, že jsem to. Nejsem. Jistě. Váhně. Japonsko je lepší než Amerika. Co jsem to řekl? Jo, že Japonsko měla lepší. To? Ne, to. Jo, tak GTR je lepší než Platmusta. Jak pro koho? Pro mě určitě. Ježiši, já tohle přímo nenávidím. Oni se nacpou ta skupina před váma, se nacpou před vás. A co? Takže musíte předřídit taky. A to, když on někdo tady z těch mamlasů do vás napálí, tak je to vážně dobrý, protože ten zezadu vás jde. Vidíte a přesně o tom mluvím, tady si to zkracuju. Přesně o tady tom mluvím, že vás prostě zpomaluje a vy děláte pak takovýhle hovadiny, abyste je nemuseli nabourat. No, a přesně mi to pak dělá auto. Ježiši, kam točím? Ne! Ne! Pojď sem. Ty, Majku Newmane, pojď sem. Ježiš! Uhni, chvíje. Nazdám na brzdy. Aha! Ne! Mě dal vnitřkem. To je zmetek. Aha! Ježiši, musíte tady přes... Proto jsem radši v té skupině A. To zrcátko drží... No to bylo, co to bylo. To zrcátko drží tak, ale to je hezky, jako jak to jdete, jak to je skutečně pravda. To je to hra z roku 2007, ale jako pořád má grafiku jako úctě hodně dobrou. Možná 8, já nevím, ale já tady to je z roku 2007.
verze, já nevím, jako na Xboxu. Teď bych si musel podívat na krabičku od CDčka. Ještě jedno kolo? Ne. Já vím prdele. Jsou nervy tady. Abych to zase kakal. Jen tak mimo, protože já tady doufám, že taky sledujete Indian TV. Tak potřebuji, abyste ho podpořili, protože já jsem velký fanda Indian TV. Dělají to něco jako Gamepage, ale nejsou zase tak až jako rozvinutý, jako bylo Gamepage, ale taky dělají recenze na videa a všechno. Je to, já vím, že jako nemáte třeba rádi reklamy, než to určitě jako reklamy bude třeba jako já to budu. To vždycky 6% to dám. Ale prostě doufám, že vám podpoříte, protože oni mají takový jako úkoly třeba, že já nevím, GU.com, to je ten reportér, tak má na 15 000 odběratelů toho kanálu. Oni mají i internetové stránky, všechno, prostě to jsou veliká prostě skupina hráčů, redaktorů, prostě tady prostě se spojí a prostě mají, to je jako pořád, tak. Prostě doufám, že podpoříte, v popisku videa bude odkaz na ně, tak doufám, že je podpoříte, já jsem jejich velký fanda. Ano, tak, ale to jsem úplně totálně odbočil a teď si myslíte, že jsem úplnej píp. Ano. A máme to video. Dobře. That's right, we got the 4 cars belonging to the Kings. Yo, the Kings are straight up legends at what they do. Come on, check them out. And of course you can check out Sophia too. Holla, girl. Pokud je vaše auto stále, že můžete opravdu, že to ne. Vyhráli jste. Vážně. Tak uděláme rychle kolo. Ne. Pokračuju. Protože jsem vám slíbil ještě dragý. Ne, ježiš. Tak jo. Dobrý. Já už jsem myslel, že mi chci pnout gamepad. To je tak hrozný. No, když máte pocit, že vám prostě chci pnout. Ne, Wade Jackson, ne, Wade Jackson. Bude hodně, ale hodně těsně. Pojď, ty onáčky, dobrý. Drž, ježiši, to jsem tak blbě dělá na této gamepadu. Ale ne. Úplně jsem to... Kurva. Nebojte, bude to v pohodě. Ale já jsem to... Úplně jsem to, zvláštně se předměl, úplně jsem to teďka úplně skecnul. Ach jo, proč ne? Tak, skvělý. Padni se. 19, kolikatý jsem? První. Ano. Jsem první. To mě skryte duše velice, ale velice těší. Jsme první. Jak z předních pneumatik může jít tolik kouře? Když máš přední náhon, tak se ti můžou protáčet přední kola.
perfektní zařazení. Oh yeah, baby. Koukej na mý záda. Oh yeah, chtěj jít. Oh yeah. Čas 21. Ježiši Kriste. Já se úplně toho Jacksona. Jsem dal lepší čas. Tak jo. Doufám. Rekord trati překonávám. Výborně. Ale co, dáme i ten na nejlepší čas. Ne, nedáme, to si necháme na příště. To jsou 3 kola, ale je to hodně dlouhý. Tak jo? Ne. Počkat, já vám to nechám, ať se můžete kochat. No to, když jste chvilku neaktivní, tak vás to přepne, jakoby, že ta kamera, která vás zabírá, jako to. No, přesně, o tom mluvím. Tak já vás nechám chvilku kochat těmito, tady tou tečkou. Kobaltem SS. No, tečka není, ale jako tady v té hře celkem, jo. Tak, tam je auto Wade Jackson. Tam to zelené. Teď je to ta ženská zelený teď. A ten chlápec s foťákem. A prostě tamhle vzadu ten Nissan 240. No, tak u toho. To je Wade Jacksona. My jsme ho porazili, my jsme všude lepší. A prostě naše auto. Ale máme tam holku. Jo, máme to u stánku. Jo. Jsme lepší než on. Jo, jestli jste někdo řekli ne, tak možná to je vtipný, ale jo. Já bych to řekl tak, kdyby tady to někdo říkal ve videu. Tak jo, to bude konec tohoto dílu. Doufám, že jste si tento díl hodně užili. Už koukám, když jsem naposled dělal to rozsekáme, jak jsem to, tak to bylo už před 10 minutami. Takže to už jsme hráli určitě díl. Tak jo, takže děkuji, že jste si koukli na tohle video. Doufám, že vás nesklamalo to, že jsem vypustil Minecraft. Ale prostě jako možná, že bych se k tomu někdy vrátil, ale to by bylo možná tak za dlouho. Tak jo, vidíme se u dalšího dílu. Zdar.